Tak čau, já vás vítám u prvního dílu na rybách. Jsme tady u vody. Je to v Mojžíři, Hankáč. Vám udělám záběr. Chytáme na 2 pruty a tady má kámoš jeden. Tady pozdrav. Čau. Tam se zrovna mrskla ryba. No právě. Prut mám od Trabuco. V minulém dílu už jsem vám ukazoval navijáky. Zatím žádná nezabrala, tak vám ukážu krmení. Chytáme normálně na chleba, takovýhle, na rohlíky a na bagetu. A to je z krmení všechno. A až bude ryba, tak se vám ozvu. Zatím čus. Tak dlouho nebrali, tak jsem přehodil tento prut. Dal jsem tam pelety od firmy Mivardí, jak říká Ondra Bošek v Ondrovo rybářství, Mivardí. A teď čekáme jenom na záběr, počkáme tady 10 minut a půjdeme. Tak zatím čus. Tak toto video se blíží ke konci. Já vám děkuji za lajky i dislajky, slédnutí, odběry a rybářům Petru zdar a nerybářům čus.